Ahojte prizmeniaci, vítam vás pri ďalšom videu na našom YouTube kanáli a takisto ak sledujete alebo počúvate naše podcasty, teším sa, že sme opäť spolu. Dnes sa budeme rozprávať o logistike, konkrétne o last mile delivery. Mojím hosťom je Martin Marek. Martine, vítaj. Ahoj. Martin je riaditeľom spoločnosti Dodo, ktorá pôsobí úspešne v oblasti last mile delivery na slovenskom, českom a poľskom trhu. Aktuálne majú pod sebou už viac ako 500 kuriérov, viac ako 300 vozidiel, to hovorím správne. Presne tak. A doručujú viac ako 120 tisíc zásilok mesačne, takže myslím si, že už majú v tom naozaj veľa skúseností, aby vedel povedať Martin, že ako to celé funguje, tento biznis, kam sa to celé hýbe a aké aj vy v Dodo máte s týmto plány a ambície. Tak na začiatok pre tých, ktorí možno nevedia, čo to je to last mile delivery, možno sa s tým nestretli, s tým výrazom, tak keby si možno vysvetlil na začiatok, čo to vlastne znamená. Tak last mile delivery ako termín nebo i z té definice vychází z toho, že když si představíme celou logistickou cestu třeba tvého zboží, které jsi objednal v e-shopu, tak jakmile přistane na nějakém veřejnějším skladu nebo na nějakém skladovém místě, tak last milem nazýváme tu poslední část logistické cesty, která vede ze skladového místa až k tobě domů. Je to de facto ten poslední ústek, takzvaný logistic journey, a často se říká, že je to i ta nejdražší část celé té logistické cesty. A možno aj nejdůležitější, ne? Dá se povedať. Asi jo, protože je to de facto ta poslední část, která ovlivňuje to, co si o tobě řekne tvůj zákazník. Takže ty si můžeš koupit produkt, po kterém ten zákazník touží, ale sami se asi shodneme na tom, že pokud ten zákazník a to čeká místo jednoho dne 8 dní, kurýr mu 4x změní čas a místo doručení a tak dále, tak ten zákazník už nebude mít určitě k tomu zboží tak vřelý vztah, jako kdyby to doopravdy dostal třeba ten stejný den, kdy si objednal to zboží. Hm? A možná velmi stručně, jako to celé vzniklo, to Dodo, ten celý tento nápad a ta story a čo ta inspirace byla v Americe a Dodo začínalo řekněme, virtuální asistent. Tuhle kompetenci si Dodo jako společnost stále v segmentu B2C drží. Ale de facto začínalo přesně tak, že když si představím, tvoje manželka nebo přítelkyně má narozeniny a ty najednou seš v práci, seš těžce busy a nevíš, co bys doopravdy jako mohl tak rychle vymyslet, aby i manželka přítelkyně byla ráda a byla spokojená, tak napíšeš nám, zavoláš nám, kontaktuješ nás přes Facebook, my ti dáme cenový odat na dort, který koupíme, na ten náhrdelník, který ty koupíme, uděláme ti rezervaci v restauraci a všechno ti třeba přivezeme do práce. A ty platíš až na tom, řekněme, přebíracím místě, takže u tvojí práce, a tím de facto my za tebe zařídíme úplně celý ten cyklus, nejen logistický, ale i nákupní. Takže je to, jak jsem řekl, virtuální asistent jako začátek, ale velice rychle nám pak i došlo, že tady je to běh na dlouhou trať a my jako startup nebo malý startup ještě v tom roce 2016 si nemůžeme dovolit těžit jenom z toho segmentu B2C. A tady jsme se rozhodli na masivní vstup do B2Bčka a že budeme vozit veškeré ty online cámošky, velké jakoby hráče, jako je například Tesco a tak dále, a tím de facto pak začal takový ten boost celé společnosti Dodo ve všech měřících. A čo týka e-commerce, tak sledujú nás primárne teda majitelia, marketeri e-shopov. Ako ste na tom e-commerce a čo týka klientov z tejto oblasti? Tak my říkáme, že sme jednou z hlavných podpor toho e-shopu v dnešní době. Si ten e-shop doopravdy dokáže naklikat nějaké 12-leté dítě, které zvolí nějaké šablonovité řešení, objedná si nějaké minimální množství zásob. Ani to už dneska nemusí dělat, protože může být jenom, řekněme, ten mediátor, a tudíž přijde objednávka, objednám od někoho jiného a samozřejmě řeším problém, jak to doručit. Můžu využít velkých společností a tak dále. Každopádně asi všichni víme, že i ty velké společnosti, než se k vám prointegrují na ten e-shop nebo než se naváže ta spolupráce, trvá to dlouho. My jsme flexibilnější a hlavně cílíme na ten trh same day delivery, takže doručení ve stejný den, takže objednáš a ve stejný den to máš doručeno. To je jedna z těch našich největších výhod. Co se děje těm e-shopům? Já jsem četl spoustu studií, ať už McKinsey, Boston Consulting Group a tak dále, kdy doopravdy se říká, že až 50% zákazníků, který nebudou mít to zboží nebo produkt doručený ve stejný den, opouští košík a doopravdy odchází z toho e-shopu, takže my vlastně nepřímo ovlivňujeme konverzi. Doopravdy až tu košíkovou konverzi k uzavření toho nákupu. A hlavně
Ukazuje se, že ještě víc než 50% zákazníků je ochotno změnit ten e-shop za rychlejší standard doručení. Obecně si myslím, že když plynule přejdu i k tomu, o čem dneska ten trh jakoby v tom delivery je, je to doopravdy ta instantnost. Nastupují nové generace, které nehodlají ztrácet svůj drahocenný čas nad tím, že by si objednali, porovnávali nejvíce nových nabídek, ve finále šli čekat někam do fronty, na výdejní místo a tak dále. Chtějí mít de facto tuhle, řekněme, trochu zbytečnou činnost, kterou musí nad tou objednávkou udělat, mít za sebou a tudíž si to nechat doručit. A já si myslím, že to i tak pasuje k dnešní době, taková ta netrpělivost a ve finále i věnovat ten čas věcem, který mě baví, a ne ty, který jsou doopravdy nutný a jako zbytečný. Takže pořád si myslím, že ta doba instantnosti dneska se děje a proto jsme i tady jako Dodo. A čo ma celkom zaujímalo, ja sa priznám, že celku vnímam nárast tých odberných miest a vôbec nejaké zásielkovne, vôbec tie parcel shopy a rôzne pointy a tak ďalej. A čo ukazujú vlastne vaše dáta, možno nejaké prieskumy? Bude do budúcnosti možno prevažovať viacej ten osobný odber toho tovaru alebo skôr nejaké doručenie? Ja si myslím, že doručenie. Ja si pořád myslím na to, že ty lidi je potreba vychovávať v tomhle, takže doopravdy im ukázať, že to někdo umí, že to někdo umí až skoro dokonale a pak se de facto změní i to vnímání v tom, že tobě ten kurýr čtyřikrát za ten den změní čas a místo doručení, spíš ten čas, tedy ať nepřeháním, ale jakmile někdo uvěří té tvojí kompetenci, je to najednou velice pohodlné. A je to i o tom, že doopravdy, jak jsem mi zmínil na začátku, my děláme ten přesah, takže my pořád s tebou jednáme, no a když už jedeme do té Alzy, nepotřebuješ třeba ještě něco jiného a tak dále. Takže má to ten efekt, že my děláme nějakou nadstandardní službu pro tebe. Netajím se tím, že ano, není to za úplně zase nejnižší jakoby poplatek, ale je to doopravdy už s velkou přidanou hodnotou. A teda existuje, alebo máte aj vy nejaké riešenie teda pre ľudí, ktorí, dajme tomu, sú fakt v pohybe a denne, počas dňa sa hýbu na rôznych miestach, aby vedeli komfortne proste využiť službu doručenia teda do ruky? Alebo áno, spôsob, áno, áno. Je a to... Akým spôsobom si viem regulovať ten čas a to miesto toho Jakmile doručenia? Ty, ty dáš požadavek na náš dispečing, ať už je to formou, jak jsem už zmínil, Facebook, nebo zavoláním, SMS-ka a tak dále, webový formulář, tak je to o tom, že ty seš už pak v kontaktu s mým dispečerem a ten de facto tě provází do jistý míry celou tou logistickou cestou. Takže když například jde pro ten dort a není tam ten čokoládový, tak dispečer ti telefonuje, vidím tady výběr těchto dortů, jaký ty máš ještě jakoby zájem utratit víc nebo vlastně třeba i méně peněz a vlastně seš pořád v kontaktu s tím dispečerem. Já jsem předtím neodpověděl trošku na tu otázku ohledně těch výdejních míst a krozdoků. Já to vnímám jako nástroj toho urychlení. Jo? Je to taková ta moje oblíbená Gaussova křivka, ale v tom, když máš jedno výdejní místo a najednou všichni se tam takhle nahrnou, čekají tu frontu, no tak samozřejmě dojde k nějakému ucpání samozřejmě toho hrdla a samozřejmě dojde k tomu bottlenecku standardnímu. Ale ty výdejní místa jsou jistým nástrojem, jak de facto opět zkrátit tu poslední míli časově, než se dostane ten nákup nebo produkt k tobě ve finále. Takže určitě poroste ten počet těchto výdejních míst a pořád je to i trošku pro ty typy lidí nebo pro tu cílovou skupinu, která úplně nemá ráda kontakt vlastně třeba i s člověkem, když to takto řeknu, jo? Že doopravdy se mi i často, a to z naší zkušenosti, ale i z průzkumu ukazuje, že někteří nebo existuje cílová skupina lidí, která nepreferuje ten kontakt s tím kurýrem. Stejně jako já ráno nechci s nikým mluvit, když jedu prostě do práce, mám tu svoji půl hodinu klidu a to největší horor, který pro mě je, že potkám nějakého známého a budeme se prostě v 8 ráno o něčem bavit. Dobré, a teda keď sa môžem opýtať na tie odberné miesta, teda ak tomu rozumiem správne, tak vy ste teda voči klasickým prepravným spoločnostiam, kuriérským, teda skôr asi partneri než konkurenti. Přesně tak, my doopravdy jako jsme partnery a doopravdy my často doručujeme do těch výdejních míst. Naopak s těmito my často a velice rádi říkáme, že my nejsme jako
jakoby afektování píky, takže peak managementem, protože my už děláme tolik segmentů food, groceries, clothes, fashion, on-demand kurýr, že my doopravdy jsme pořád na tom píku, jo? Takže když jste velký, nebo když jste velký logistický hráč, tak samozřejmě ty píky, kdy nestíháš a neopak, když jsi v non-píku, tak nevíš, co máš dělat, tak my je vykrejváme. Tak doopravdy si bereme buď od nich zásilky v tom nestíhání, anebo naopak jim pak třeba dáváme i na vše klidně. Čiže môže sa kľudne stať, že ten istý kuriér v jednom čase doručuje túto potraviny, túto nejakú zásilku z e-shopu a túto nejaké kvetiny. Je to táto univerzálna myšlenka začala tento rok. Ja nemôžu říct, že by teďko mých 100% kurírů bylo 100% univerzálních vojáků. Rozhodne ne, ale je to pro mě velká ambice na další rok, že doopravdy budeme mít. Když mám nedostatek v pilíři groceries, nastupují kurýři tam. Když mám nedostatek ve fast food delivery, nastupují tam ty kurýři a jsou de facto vychováni pro všechny ty streamy. Je to dost komplexní záležitost tohle doopravdy vymyslet a hlavně uřídit. Takže tohle bude priorita pro další rok. Jasně. A keď se můžeme opýtať, viem, že teda si spomínal, že ste dosť inšpirovaní aj tou Amerikou a trendami. Aká to vidíš tam, možno Amazon a ďalšie takéto globálne marketplace? Aké sú vôbec dneska ten trend svetový v tom doručovaní? Amazon je jako naprostou jedničkou, to asi všichni víme, jako to se týče e-commerce a tak dále, ale on je i tou logistickou jedničkou v tomhle. On je tím tahounem, který nastartoval same day delivery, protože řekněme třeba ještě 5 let nazpátek se bavíme o průměrném počtu dní doručení 5 dní. Teď jsme doopravdy na same day delivery, a tedy doručení ve stejný den objednávky. To je málo, tam už doopravdy začíná trendovat nejvíc same hour delivery, takže doručení ve stejnou hodinu, kdy ty si objednáš doopravdy zboží. Ten nárůst tohoto trhu je 43% year to year, takže doopravdy jsme na správném trhu a Amazon je tím zásadním lídrem. On dělá i ty zajímavé věci, autonomní vozidla, který ti doručí doopravdy nákup, doručení tvého zboží, vlastně třeba do tvé předsíně, která je tak vymyšlená, že má sdílený klíč, který ty Amazonu doopravdy zazdílíš, ale ten kurýr se nedostane dál než do té předsíně. Začíná trendovat doručení do kufru auta, takže z výrobních linek sjíždějí auta, které už mají doručení do kufru opět na základě sdíleného klíče. A tohle jsou prostě ty novinky, které se vymýšlí a které trendují v Americe. A pak je taková ta klasika, za 4 roky nebo za 3 roky to máme v Londýně, pak to jde Paříž a pak jsme tady jako v našem CEE regionu. Já si troufnu říct, že jsme to trošku urychlili, jakoby minimálně přes tu československou část a snažíme se jako i ten trh doopravdy edukovat o té rychlosti. Prostě buďte rychlejší a nabízejte větší rychlost jakoby vašim zákazníkům. Já se opýtám, ty jsi tam vlastně už naznačil na začátku v úvodě, že teda má to dopad reálný na míru konverzie a teda ano. V podstatě obratovost těch e-shopů. Existují k tomu nějaké reálné data nebo nějaké prieskumy, že ako velmi to má vplyv na... Ano, ale asi bych teďko po paměti nebyl schopen vystřelit procenta konkrétní. Rád ti to dám offline, není vůbec problém, ale nepamatuju si, protože je to zase per segment. Jinou konverzi máš nad fashion, kde často řešíš to, že třeba tam ten kurýr je, 10 minut čeká, zákazník si vyzkouší ty tenisky nebo nevím, mikinu a může ti ji vrátit a ty jedeš nazpátek s vratkou a zase tam přijedeš dalším. Takže je to o tom, je to per segment, ale rozhodně ta konverze je boostovaná docela drasticky, pokud nabízíš rychlý způsob doručení. A hlavně ve velkých městech. Musím říct, že ve velkých městech, kde je pořád ta ochota utratit za tu nadstandardní službu vyšší než jako v malých nebo i třeba ve vesnicích, kde doopravdy pořád ve velkém městě se ti koncentruje ta cílová skupina lidí, která je prostě do 6, do 7, do večera v práci a velice si rozmyslí, co bude dělat poslední 4 hodiny svého volného času per ten den. Takže pořád si myslím, že je to hodně deviza zatím velkých měst, ale i tím, když se bude zvyšovat objem a bude se zvyšovat ta hustota té služby, určitě jsme schopní být dalece levnější. A dá sa vôbec povedať, že ktoré segmenty vôbec toho e-commerce sú možno ktoré kategórie produktov, kde to dáva najväčší zmysel? Určite. Groceries, takže ja tomu s oblibou říkám online sámošky, kdy ja si myslím, že sa hodne překlápí ten trend veľkých hypermarketů, kdy na jednom místě najdeš
já nevím, pomalu motory automobilů po rohlíky. To si myslím, že už se dneska začíná jako těžce diverzifikovat a de facto ten zákazník začíná dalece víc přemýšlet nad kvalitou jídla a tudíž si velice jako pečlivě vybírá různý menší dodavatele. To platí pro ty kamenné části. V tom online prostředí samozřejmě trendují online samoobsluhy, které minimálně v České republice už mají obrovskou penetraci opět ve velkých městech v současné chvíli, ale pokud si mohu troufnu říci, zavážíme veškeré online zámožky, které jsou teď třeba na českém trhu. Takže i třeba v tomto já vidím extrémně velký potenciál pro slovenský bratislavský trh. Mm-hmm. A teraz tím, že jste na slovenskom, českom a polskom trhu, keby si to porovnal zatím ten stav těch trhů v tom last mile delivery, jako to nějakým způsobem vnímáte u vás? Tak v Praze jsme, tam doopravdy jsme začínali, řekněme, ty 3 roky naspátek. Myslím si, že se nám podařilo jakoby extrémní dynamika, kdy se netajíme nějakými nárůsty ve stovkách procent, jak na úrovni obratu, tak objednáve. A já musím říci, že extrémně věřím tomu, jak se teď chystáme na nějakou slovenskou a bratislavskou expanzi, kdy já jsem vždycky Bratislavu vnímal jako cílovou skupinu lidí, která je ochotná si doopravdy připlatit za nadstandard, aby doopravdy zase ušetřila svůj čas a ve finále i ten peníze, nebo ten drahocenný čas, když to tak řeknu. Takže já musím říci, že v Bratislavě a potažmo Slovensku cítím extrémní potenciál a je to pro nás jedna z hlavních priorit pro rok 2020. Doopravdy nastartovat slovenský trh a doopravdy zrychlit dopravu pro celé Slovensko. Nebo opět, bavíme se o velkých městech. A teraz spomínal si, že Slovensko zatiaľ teda sa týka Bratislavy a Žiliny? Ano, tam jsme vyrostli přes našeho partnera, což je často naše nějaká strategie, kdy doopravdy rosteme přes partnera a netajíme se tím, že jsme startup, fungujeme nějaké 3-4 roky, zatím nemáme za zády nějakého extrémně silného investora, platíme to přes našeho majitele, pana Menšíka a samozřejmě bankovní úvěry a tak dále. A proto i tohle chápeme jako takovou hezkou synergii. Tak otevřeme, budeme zavážet pro tebe, jako mluvím teď jako k mému business partnerovi, budeme pro tebe zavážet, ale paralelně si ošaháme ten trh, zjistíme nějaká specifika toho trhu. Netajím se tím, že třeba přesně zaměstnávání v České republice a na Slovensku má odlišná pravidla, třeba příplatky za svátky a tak dále a tak dále. Takže všechno, co tím může vstupovat do té nákladové báze. A ve finále, až když jsme si jistí, že víme, do čeho jdeme, známe cílovou skupinu, známe charakter města, tak začínáme, řekněme, tu standardní dodo část. Takže i ten virtuální asistent, hledání nových zákazníků, ať už jsou to e-shopy nebo kamenné prodejny, ale rosteme přes naše partnery. Jasně. Každopádně myslím si, že projektovaný obrat na úrovni 8 milionů euro je celkom slušný na startup. Díky. Možno sa spýtam teraz také porovnanie, lebo fakt niektoré shopy tak nejako historicky ešte špekulujú možno nad tým, že mať nejakú vlastnú logistiku alebo proste nejakým spôsobom to riešiť interne. Ako sa vy na to pozeráte? Ako vôbec si to možno vedieť porovnať? Ako si vyhodnotiť výhody, nevýhody toho interného riešenia voči nejakému outsourcingu? Že aký je tvoj pohľad na toto porovnanie? Myslíš v oblasti e-commerce teď, když si myslím chceš... v oblasti e-commerce, keď by proste začal fakt špekulovať nad tým, že chcem robiť možno nejakú last mile delivery, ale možno chcem to robiť nejako sám. Tak aké to má vôbec výhody, nevýhody? My se tady v tom úplně nelimitujeme, takže jakékoliv e-shop řešení zvolíš, já si z 99,9% pravděpodobnosti myslím, že vymyslíme model, jak můžeme pro tebe doručovat. Takže když bych generalizoval, veškerá e-commerce řešení, která jsou stará do 5 let, 100% jsme schopni se i napojit. Tak to jsem se zle vyjadril. A skoro jsem mám na mysli porovnání logistiky, vysloveně, že keď někdo by si chcel řešit možno sám po svojej osi, jako jo, jasně, logistiku voči teda tomu outsourcingu, to znamená partnerovi, dajme tomu, jako jste vy. Jasně, jasně. Já s oblibou říkám toto, že a mám na to i takový jeden krásný slide, který s oblibou ukazuju, kdy je to první, co nás všechny napadá, že přece já to umím nejlépe. Jo? Je to vlastně lidská vlastnost, nebo nejvíce věříme sami sobě, často ne někomu druhému a tak dále. Takže je to rozhodně tak, jak říká, že založím si svůj e-shop, no a přece si zajistím logistiku, tak o čem to přece je? Vezmu si 2 auta, najmu pár kurýrů a je to přece, to dneska dokáže úplně každý. Já říkám, ano, je to tak, ale co se děje?
přesně přijde situace, kdy jeden z těch kurýrů nepřijde do práce, už máš kapacitní nedostatek. Něco se ti stane s autem, nejseš tak velká společnost na to, aby si obratem tady měl dalších 5 aut jako náhradu. Obecně vykutat nebo dosáhnout té profitability na tou logistickou kompetencí je extrémně složité a nemyslím si, že tohle umí každý jeden dílčí hráč. Samozřejmě já nechci říct, že jsme tady spolkli veškeré know-how světa, to 100% ne, ale ta situace, do které přesně tenhle model udělám si svoji vlastní logistickou kompetenci spěje, že pak vidíš v tom autě, teda v tom městě, že všichni rozvážejí. To město je zasekaný v tou dopravou a ve finále je to hrozně neoptimální. Jo? Takže víc aut v tom stejném městě, víc kurýrů a přitom vidíš, že všichni jako v tom městě ty auta jsou naložený třeba jenom s jednou objednávkou jedou, takže jsou naprosto nevytížený. Jo? A to je něco, na co cílí třeba i naše logistická platforma, kterou jsme začali vyvíjet rok a půl, 2 roky nazpáte a kterou chceme i nabídnout příští rok jako v nějakém modelu buď PaaS nebo SaaS a uvidíme, co tím to bude, protože my říkáme, že každá jedna cesta může být jako mini tvůrce trhu. Jo? Takže já vím, že pojedu z bodu A v 9 z nějakého místa v Bratislavě do bodu B, kde mám být v 6 večer. Jo? Musím prostě doručit zásilku, naložit v 9, ale mám časové okno do 6 večer. My tu cestu rozkouskujeme na třeba N slotů a skrze, řekněme, náš interface, našim partnerům, ale i třeba zapojeným marketplacům do toho našeho modelu logistické platformy, říkáme, nazdar, já jedu z bodu A do bodu B a když využiješ na síť službu do 2 hodin odpoledne, dosáhneš takovéto slevy, protože já už mám tu cestu nějakým způsobem přeci jenom zaplacenou. A samozřejmě, čím víc partnerů se zapojuje v té jedné cestě, tím víc samozřejmě ten konečný nebo ten další N plus první partner dostává slevu, ale ve finále jedeme s plně naloženým autem a dává to nějakou efektivitu, jo, nad tím celým doručováním. Takže čím víc partnerů máš zapojený v rámci té jedné cesty, tak každý ten jeden další dílčí partner dostává lepší cenovou podmínku, ale ta výsledná situace je, že máš plně utilizované auto a tím i minimalizuješ počet aut, který ty potřebuješ mít v tom městě, takže nevidíš N logistických společností, ale vidíš jich třeba N minus X procent, protože dalece lépe vytěžujeme ty kapacity, které máme k dispozici. To je příběh roku 2020 pro nás, takže jedna z dalších priorit. Expanze, boost slovenského trhu, boost polského trhu, vstoupit na maďarský trh, ale rozhodně finalizace logistické platformy tak, aby jsme ji mohli nabízet pod nějakým, řekněme, subscription modelem, anebo i modelem platform as a service, service as a service. Je vůbec toto viac technologická alebo logistická firma? My chceme být spíš technologickou společností. Na druhou stranu nemůžeš dělat logistiku bez toho, že bys dokázal, že tu logistiku nějak umíš. Jo? Že doopravdy, my si teďko de facto a netajíme se tím, samozřejmě sbíráme data, kde vyhodnocujeme centra poptávky, kdy se vůbec ty centra poptávky a v jaké části toho města dějí, jaký máme průměrné dojezdy, na čem nejvíc krachujeme třeba i v rámci jedné cesty, proč tady se nám nepodařilo to doručení ve stejnou hodinu. Klademe si tyto otázky. Já se záměrně vyhýbám těm slovům jako AI v dnešní době, kdy už to pomalu říká i, nevím, teďko mi nenapadá příklad, ale říkají to úplně všichni, ale obecně chroustáme extrémně velké množství dat a naše platforma se, řekněme, omoudřuje nebo učí na základě těchto dat. Takže já si pořád myslím, že abys mohl být logistickým hráčem na poli technologií, musíš nejdřív prokázat svou logistickou kompetenci. Já si myslím, že celkově, tak vnímám za ty roky, že tie logistické firmy nie vždy sú úplne technologicky na vysokej úrovni, takže to je asi vaša veľká výhoda, že teda máte vlastný development tým. Jak říkám, platforma je pro nás stále ve vývoji, ale v současné chvíli už řídí, řekněme, logistiku pro naše nejvýznamnější klienty, které v současné chvíli máme. A ten další rok by se doopravdy měla překlopit ta platforma i právě do toho segmentu B2C, kde já o tom mluvím s oblibou, takové přesně manželka, narozeniny a tak dále, ale tohle překlopit na technologickou bázi, to není vůbec legrace. Takže jak tam funguje cenotvorba, jaké ty volné sloty. Když chceme vytvářet od z bodu A do bodu B vlastně N příležitostí pro mini trh,
tohle už jako doopravdy vydevelopovat je doopravdy dost náročné. Mm-hmm. A to není tajné, kolko máte aktuálně developerů? Ne? Teď se bavíme o 9 developerech, ale ten finální status minimálně pro příští rok je minimálně o 100% vyšší. Jasně. A programujete to nějak úplně od nuly na měru, alebo jak to máte? Jedeme, asi není tajemství, že používáme .NET jako nějakou naší technologickou bázi. Máme Azure, jsme i zlatými partnery Microsoftu tedy. A tady to je de facto nějaké technologické pozadí, na kterém jedeme. Ty principy, které vlastně řešíš v rámci tohoto, jsou všechno optimalizační úlohy. Takže kolik kapacit ty musíš vynasadit na to, aby si maximalizoval užitný efekt. Jo, to je taková definice z nějaké ekonometrie nebo z něčeho podobného, ale je to optimalizační úloha. Doopravdy celá logistika je o tom, jak minimalizovat zdroje a doopravdy zkrátit čas, když to řeknu takto. Ještě mi stále vrtám v hlavě ta logika toho celého napojení, že keď teda využívám já nějakou prepravnou společnost, klasickou kurierskou, nevím, typu DPDčko, ale prostě SPS, alebo něco podobné. Akým spôsobom teda je to potom napojené na vás? Hej? Že, ako ja viem, že či vo finále ten partner to bude doručovať ten last mile cez vás, alebo nejak napriek? Máme vícero spôsobu. Ten nejčastejší je interface, takže sa doopravdy prointerfacujeme, byť tady to slovo teda nemám moc rád, ale API driven bych řekl. To druhý, co i umíme, a jak som zmínil na začátku, umíme mnoho spôsobu díky tomu, že se snažíme tailorizovať a tedy šít na míru doopravdy pro ty e-shopy. A ten jiný spôsob, ktorý třeba využíváme, je zabezpečené FTP, kde si stahujeme minutu po půlnoci veškeré objednávky z minulého dne, to je třeba pro segment Next Day Delivery, který sále ještě i u nás doopravdy my rozvážíme, nejsme jenom unikátně ve 100% Same Day Delivery. Takže API a ostatní způsoby. Možno ještě trošku to upresním. Praktická, jako kdyby už vyslaní situace, že jsem teda v košíku, mám tam nějaké možnosti doručení. To znamená, bude mi tam normálně svítit Dodo jako jedna z možností, alebo je to prostě jen jako kdyby zahrnuté pod některou z těch klasických přepravních společností tato Same Day Delivery. Tady to je za nás ta nejpreferovanější varianta, že Dodo je nabídnutý jako doopravdy preferovaný typ dopravce nebo pro tvoje doručení. Ano. Ale musel bych som teda vedieť. Ale není to u všech teda. To musím, abych tady nelhal, nebo tak rozhodně to není takhle u všech hráčů, které máme. Ale musel by som teda vedieť v e-shope obmedziť tú lokalitu tým, že teda ponúknuť túto možnosť len v prípade, že doručujem do toho mesta, kde vy máte pokrytie. Přesně tak, přesně tak. Je to pak už o konfiguraci tvého e-shopu víceméně. A zase, my se často dostáváme k tomu, že to očekávání, kdy my naskočíme na tu delivery nebo na tu doručovací část, je extrémně rychlé. Ale my pak přesně řekneme, no a zaintegrujete nás tedy do vašeho e-shopu, no my nemáme development kapacity. Takže často je to přesně o tom, že je tam nějaký, řekněme, obecný, já tomu říkám bridge, který vás přenese i klidně k nám a tam už my vám dáme vědět, kdy vám to doručíme. A vlastně dokončíš tu konfiguraci tvého slotu a času pro doručení. Je vůbec tato služba vhodná z tvého pohledu i pro... Ještě jenom, jestli můžu dodat a skočit ti naposledy do řeči. Často jako i se ke mně jako dostávají ty zpětné vazby. No, ale já chci jakoby se tvářit, že je to moje doručování. Jo? Takže my často fungujeme i trošku jako... White label. Přesně tak, jakoby white label v tomto, že doopravdy ten velký hráč chce, že on umí tu logistiku a my pak pro něj jsme. Samozřejmě my si vyměňujeme to, že chceme podporovat naší značku, takže pořád přijede ten kurýr minimálně s naším brandingem, ale minimálně na tom e-shopu se mu to ještě neukazuje. Já vždycky varuju jenom tyhle provozovatele, že to může na toho zákazníka působit zmatečně, že to, jaké Dodo mi tohle jako dovezlo, já vás vůbec neznám, nikdo mi to neřekl. Samozřejmě ten zákazník je finálně rád, že to tam má na čas a že mu to někdo dovez, ale může to být jistá míra jako zmatení pro toho zákazníka. Souhlasím, to si můžem představit. Dobre, čiže z toho, čo hovoríš, teda ste schopní sa zintegrovať do ľubovoľného e-shopového riešenia, bez ohľadu na to, či je to nejaké namieru riešenie, krabice. Vždycky takový to obsáhnout tu množinu 100% je hrozně těžký, jo, ale já si troufnu říci, že ano. Že pokud bychom nečelil nějakým e-shopům naprogramovaných ještě v Assembleru nebo tak, tak doopravdy si troufnu říct, že se vymyslíme způsob, jak se objednávky a očekávání k té dané objednávce dostanou k nám do platformy. To vždycky nějak vymyslíme. Prezeme vás konkrétně ta spomenutá ten ShopTet, který je taky velmi rozšířený v Československu. 100%, tak tam máte už aj nějakou výsloveně jako keby modul hotový, který se len prostě zapnem a aktivujem, alebo se to tam musí nějak. My jsme vlastně už celou naší API dost jako programovali generálně, takže doopravdy obecně, aby jsme se byli schopni připojit tady na ty jakoby main hráče. Takže ano.
Aha. OK, lebo viem, že tam sú nejaké ako keby pred už podporované moduly, ktoré si len ako keby zakliknem, že áno, chcem to zobraziť. Tohle ti asi offline ešte ověřím, tady takovýhle detail asi nemám upřímně, ale není problém, zeptám se svého vedoucího vývoje a tam nebude problém. Možno k tomu vášmu business modelu, teda si spomínal, že trošku také špecifické v tom, že sú tam nejaké zľavy v rámci toho, teda, že kedy, v akom slote, do akej trasy naskočím. Hmm. A ako to teda principiálne funguje, keď porovnám váš nejaký business model a naceňovanie tých služieb voči klasickým nejakým? Řekl bych, že tady ja som trochu týznul i tu naší strategii na další rok, takže to doručování v tom slotovém režimu, kdy tvoříš přes jednu cestu vlastne svůj malinký trh, tak to je otázka roku 2020 prvního pololetí. Teďko ten business model je postavený na B2Bčku, který tvoří, řekněme, 93% veškerého obratu Dodo. V B2Cčku fungujeme jako virtuální asistent a v B2B se snažíme teďko dělat tu cross-segment náš pozicioning. Takže doopravdy obsáhnu vlastně všechno, když to tak řeknu. Ať máme groceries, online groceries, fashion clothes, fast food delivery, jo? Netajím se tím, že pro KFC doručujeme do 30 minut pro zákazníka, tady si objednáš a máš garantovaný, že ti doopravdy do 30 minut ty křídla přiletěj doopravdy. A já tam řeknu, pro nás je to ale ještě striktnější, že doopravdy 10 minut má na přípravu ta pobočka KFC a my pak máme 20 minut na to doručení. A teď si představ, že čelíš všem těm zácpám v městě. Někdy i samozřejmě tomu, že nemáš kurýra, který se třeba zaučuje a není ten nejrychlejší. No a samozřejmě i náš smluvní vztah je postavený na SLA, takže my doopravdy musíme obsáhnout jisté procento úspěšně doručených objednávek právě do těch 20 minut, jinak platíme pokutu. Takže doopravdy tady se bavíme o same hour delivery. Mm-hmm. Tak to mi povedz, jako je to možné, že dokážete za 20 minut doručit je to, je to hodně o naší platformě a je to hodně o našich dispečerech i v současné chvíli. Pořád i tu platformu ještě supervizují dispečeři, který doopravdy dávají tomu ten lidský kontext. Takže správně vydefinuješ zónu kolem dané pobočky KFC, musí tam být, a nebavíme se úplně často o nějaké nejméně široké, často jsou i širší ty zóny. No a samozřejmě je to o totálně pokročilé navigaci, takže volba nejkratší cesty. Je to o nástrojích, který ti předpovídají doopravdy zácpovost v tom městě a ve finále je to i o přiřazení vhodného kurýra pro tuhle objednávku. Takže můžeš mít kurýra, o kterém víš, že je to ten největší kanón na rychlost a teď si to rozmyslíš, jo. Víš, že už neplníš SLAčka, třeba, teďko budu vymyslím nějaký modelový příklad, máš 1% volatility na to, aby si ještě splnil nebo nesplnil SLAčko. A máš možnost zvolit ze třech kurýrů. Víš, že tohle je nejrychlejší kurýr, ale nejvíc ti rasí tvoje auta. Jo? Takže je tam největší pravděpodobnost, že za tu rychlost bude trpět to auto. Ať už, že to někde škrábne, píchne, nebo to ťukne do jiného auta. No a samozřejmě seš opět na té optimalizační úloze. A tady ještě pořád se netajím tím, že nám doopravdy pomáhá ten dispečer, který je doopravdy má tu, řekněme, vyšší moc na to pořád ještě přebít trochu tu logistickou platformu s tím automatickým přiřazením. Mm-hmm. No zajímavé. Takže plánování. Já nemůžu mluvit o ničem jiným, než o optimalizaci a plánování. Tak mají jsem dostal chuť na ty krídla z toho kafe. Jo. Dobre, poďme sa pozrieť teraz trošku dopredu, do budúcnosti. Aká je vlastne vaša vízia, čo sa týka najbližších možno rok, dva, tri? Niečo si už načrtoval, ale keby ste tak možno nejako zosumarizoval a vôbec celý trend možno v tom doručovaní, že kam sa to celé posúva? Jasne, jasne. Pro nás číslo jedna strategickou prioritou na další dva roky je 100% expanze. Takže měli bychom být v Maďarsku v Q1 2020. V Polsku již jsme ve Varšavě, ale chceme otevřít nová města. A zároveň to Polsko jsme letos tak odpilotovali, bych řekl. Přesně to, co jsem ti vysvětloval, že rosteme tam přes partnera, naučíme se charakter toho města a ve finále trošku i tu náturu. Jo? Třeba když řeknu Česko versus Polsko, to je úplně jiný trh, jako až nadní očekávání. Tam je zákazníkovi úplně jedno, že mu třeba ty křídla má oblíbená, dorazí za 2 hodiny. Trochu přeháním, aby to nějak působilo, ale je mu to úplně jedno.
Kdybys tohle zkusil v Praze, tak jako za 40 minut tě už zákazník jako odmítne a řekne to jako pardon, když 40 minut to vezete, venku je 30 stupňů, to jako to asi není úplně dobrý. No takže je tam jiná mentalita a tudíž já říkám, chceme to Polsko ještě dalece víc akcentovat v našich prioritách a vymyslet to lépe, protože to, čím je třeba Polsko charakteristické, je cena za odvezenou objednávku, která je třeba o 80% levnější než v České republice nebo na Slovensku. Je to neuvěřitelný. Je tam velký tlak na cenu. Každopádně Q1 2020 chceme být v Maďarsku, v Budapešti a netajíme se tím, že teďko máme rozjednané díly, jak v Německu, takže Německo pro nás bude hodně zajímavou zemí, ale zároveň je to hodně tradiční trh, který nepustí jen tak na svoje jakoby pole působnosti jen tak někoho, takže budeme určitě se snažit o Německo a máme rozjednaný deal i pro doručování v Londýně. Takže já doufám, že padne i ta západní Evropa pro ten další rok. Strategická priorita číslo 2 je logistická platforma, takže rozhodně urychlení dynamiky jako určitě nebudu lhát, když jsem si myslel, že to půjde rychleji. To je tak jako každý manažer si vždycky myslí, že to může rychleji. Development vždy jde pomalu. Je to klasika. Je to, já se jakoby i v této oblasti vývoje, dřív jsem řídil jakoby content management systém vývoje a tak dále. Vždycky je to o tom radši předpokládat horší příběh a je to o tom, že já i s oblibou říkám, že to je o tom, že vy chápete programátory jako dělníky, ale oni to dělníci nejsou. To je vysoce intelektuální činnost a ne každý z nás každý den čelí to vymysle něco. Jo? To, když si můžeme říct, že jsme něco vymysleli, každý jeden dílčí den a to je denní chléb programátora. Strategická priorita číslo 2, naše logistická platforma, další rok jmenuje se Gaia. Strategická priorita číslo 3, a ta doufám, že se nám podaří ještě do konce tady toho roku, je uzavřít investiční A-kolo, kde usilujeme o 4,5 milionu eur a mělo by tato investice podpořit rychlost expanze a zároveň i rychlost vývoje té platformy. Držím palce, tak věřím, že tento rozhovor pomůže. Super. A čo týka služieb, tam stále teda plánujete zostať pri tých dvoch nejakých, poviem, typoch služieb, to znamená ten osobný asistent a last mile delivery, alebo bude pribúdať aj niečo ešte iné? Nespíme v tomto. Už teďko, tady ten rok jsme developovali nové takzvané business streamy, takže business linie, kdy my jdeme trochu naproti těm potřebám toho trhu. Takže teď jsme identifikovali, že je třeba velký potenciál v tom a tady v tom bych třeba věřil hodně na slovenském trhu, kde pořád my průměrný, řekněme jeden Slovák, přijde, že má dalece lepší vztah k automobilismu než jeden průměrný Čech. A tudíž máme službu Dodo Auto, Dodo Car, kdy vezmeme tvoje auto, zkontrolujeme jeho technický stav, ten kurýr je na to proškolený, tvoje auto vezeme do servisu, tam my počkáme na tu výměnu třeba pneumatik nebo na technickou kontrolu nebo cokoliv jiného, auto ti dovezeme do práce a ještě ti předáme na recepci klíčky. Takže třeba tohle je jedna služba, kterou nabízíme. Tady ten rok jsme otevřeli Dodo Beer, bych tak řekl, nebo Dodo Grill, kdy doopravdy jsme začali se zabývat tou otázkou, že hrozně začíná fungovat doopravdy takový to komunitní setkávání v parci, kdy si pronajmeš grill a chceš doopravdy udělat party v parku, tak my ti tam dovezeme nejen ten grill, ale i pípu se sudem piva. Ve finále ty skončíš po půlnoci svojí grillovací party, my opět přijedeme, naložíme a odvezeme nazpátek. Takže je to takové ten lehce přesah toho, co chceme dělat a být ještě dalece víc jakoby pro tebe tím asistentem a tím pomocníkem. Ještě pro zajímavost, jakým způsobem platím za služby tohto kuriéra? Je to prostě platím to, jako keby, když si to objednávám, alebo až při nějakým způsobem potom? To je naše kouzlo. My na sebe do jistý míry bereme to riziko toho, že bys nám třeba nezaplatil a je to tedy my platíme doopravdy. Samozřejmě, pokud bychom měli jít nakoupit náhrdelník za 1,5 milionu káče, tak jako asi to přijde ke schválení mě a já řeknu, no tady do toho rizika asi jen tak nepůjdeme, ale samozřejmě to riziko na sebe v 99% případů bereme a musím říct, že je minimální proporce toho, kdyby se nám jakoby nevrátila ta platba. Někdy čekáme, pravda. Dobrá, ale teda platím po
platíš potom doručení. Doručení, a platím, my ti nakoupíme způsob, všechno a kartou, alebo... kartou hotově a teď iniciujeme i platební bránu. Bavíme se o možnostech platební brány. Jiný to je, pokud my jezdíme pro našeho nějakého partnera, takže třeba to KFC nebo Tesco, to je samozřejmě jsme čistě závislí na tom, jaké platební metody má ten partner a vlastně jaké metody on chce ten partner v tomhle mít. A tam už jsme silně závislí. Jasně. Dobre, pre zaujímavosť nejakú vtipnú historku, čo ste mali také najkurióznejšie, nejakú požiadavku alebo nejaké doručenie môžeš prezradiť? Môj hodne oblíbený prípad v tomhle je, kdy nás oslovila babička, dokonce nás oslovila přes sociální síť, takže tam si vždycky říkám, mít ta doba jde opravdu kupředu, nedokáže si to představit u svých prarodičů. No a babička měla arachnofobii, takže jsme lovili pavouka někde z nějakých rohů a zase bylo to doopravdy to, co my nabízíme. Pokud to jsme schopni doručit, je to legální, to je naše velké ale na to, co doručujeme a s čím pomáháme, tak to pro vás uděláme. A kolko stojí také odstranění pavuka? Myslím si, že zrovna to odstranění pavuka bylo za nějakých 170 korun. I s dojezdem. Super. Dobre, tak babička byla spokojná. Je? Přesně tak. Dobre. Martine, díky moc za tvoj čas. Ja také ďakujem. Myslím, že sme zvedeli veľa vecí o tom, ako fungujete a čo plánujete a veľa aj také inšpirácie mi napadlo, takže verím, že sa vám bude dariť aj teda na Slovensku, Česku a ďalších krajinách, takže ešte raz díky moc palce. A ja ďakujem za rozhovor. A ďakujem teda aj vám, že ste nás sledovali. Verím, že vám to dalo nejaké ďalšie nápady, ako možno skvalitniť vašu logistiku smerom na koncových zákazníkov, ak by ste mali záujem koľvek sa dozvedieť viacej, kľudne ma kontaktujte, prípadne Martina, viem vás spoločne prepojiť. Špeciálne ak máte produkty, kde naozaj to rýchle doručenie je nejaké kľúčové, to znamená, či už sú to možno nejaké kvety, nejaké potraviny, nejaké darčekové predmety alebo čokoľvek, možno lieky. Tak verím teda, že to bude pre vás zaujímavé, tak ďakujem ešte raz a teda budeme sa tešiť na ďalšie videá. Majte sa pekne a pekný deň.